Já ještě, než se v divadle usadím, tak nejprve zkontroluju, jestli je vše dobře přichyceno. Obzvláště teda reflektory, že jo? A ještě reproduktory, protože ty visíš jo na hlavu. Já mám strašně rád autorské divadlo, mám rád divadlo, které se tvoří za běhu dohromady a u kterého není úplně jasné, co se vlastně bude dít, a tak nějak se to pomalu rodí v tom týmu dohromady, a to se přesně tak nějak dělo. Už se smějem, že jo? Sranda, ale už tam tady uzeli dva lidi. Možná zkusíme, třeba někoho zachráníme dneska. Tak použijte představivost! A hlavně nepodceňujte přípravu. Když jsme začínali řešit workshopy smrti a hledat vůbec téma a řešit, co bychom chtěli dělat a jakým způsobem, tak jsme se odrazili z mé první inscenace, kterou jsme dělali v divadle X10, což byla inscenace Jeskyně slov. A Jeskyně slov končila takovým titulkem, opravdu titulkem, který se promítal na ochoz divadla, a na něm bylo napsáno Smrt nelze zahrát. V rámci té inscenace to byl spíš jenom takový motiv, ta inscenace řešila úplně jiné téma a to byl takový střípek, takový jako popošťouchnutí, a mě bavilo tuhle větu vzít a pracovat s ní nějak dál, rozehrát i zamyslet se nad tím, jestli se dá smrt zahrát, anebo jestli se vůbec dá jakoby téma smrti nějak zobrazovat na jevišti. Teprve když černý tvar zatmul slunce, lidé se otočili směrem k oceánu. Co by si zdal k obědu? Hlavně neříkej, že je ti to jedno. Zemětřesení nastalo ve 14:46. Na střechu! Viděl jsem, jak se moře vznouvá! Inscenace workshopy smrti se inspiruje knihou polské reportérky Kataryny Bony Gambare workshopy smrti. Tu knihu vydalo nakladatelství Absint ve skvělé edici Prokletí reportéři. Kniha pojednává o událostech v Japonsku roku 2011, o velkém podmořském zemětřesení, následné vlně tsunami a havárii v jaderné elektrárně Fukushima. Jako herec si hraju s myšlenkou, jestli nás pláč dokáže udělat šťastnými. My jsme si tyhle povídky vzali, přečetli jsme si je spolu s dramaturgem Ondřejem Novotným, jsme je protřídili, vybrali jsme z nich hlavně jako motivy, které nás zajímají, a ty povídky protříděné, vybrané jsme potom přinesli na první zkoušku, kdy jsme je společně s herci znovu četli, znovu protřídili, znovu se o nich bavili, až jsme nakonec vyselektovali pro každého herce jedno takové podtéma, které ten herec do té inscenace přináší a které řeší, které vychází z té knížky a zároveň na druhou stranu tematizuje to téma smrti na jevišti. Potápět jsem se začal před 2 lety. Zpočátku jsem neuměl své tělo ovládat. Vydechoval jsem příliš mnoho vzduchu. Potápěl jsem moc hluboko. Ploutve mi narážel o dno, takže jsem vířil oblaka písku a snižoval již tak mizernou viditelnost. My jsme zkrátka určité motivy a obrazy, které nám připadaly inspirativní, převzali a vytvořili jsme jim úplně nový divadelní rámec. Zkrátka z Japonska roku 2011 jsme udělali divadlo X10 roku 2023. Mně se stalo vlastně, skoro bych řekl poprvé, že ten text samotný úplně na začátku toho zkoušení už mi vlastně přišel hrozně dobrý a hrozně na mě nějak jako promlouval už od začátku. Což se mi většinou nestává, protože prostě mě moc texty obecně nic moc neříkají, mě víc říkají noty,
víc než písmena. Takže většinou ty texty mě začnou bavit až v průběhu toho zkoušení. A tady jsem už nějak jako tušil od začátku, že to bude super a že mě to bude bavit a zajímat. Já mám sáčky. Radši dva. Radši použijem tam. Můžu vás poprosit, jestli byste ho rozdělala. A byly nádherné zkoušky, kdy jsme prostě jako dělali různé hořáky z oleje. A na zkušebně tady v divadle X10 jsme prostě se snažili vyrobit mléko z banánů a vodky. Obecně je vědecky dokázáno, že vlastně vám je teplej v teplých barvách. To je docela logické, že jo? Takže takováhle třeba žlutá vyloženě je, ona ačkoliv ta vesna tenká, tak právě tím, jak je žlutá, tak to vlastně můžete vidět, že mě vlastně okamžitě teplo. Já zásadně finální verzi scénáře tisknu den před premiérou, takže jsme ještě v generálkovém týdnu upravovali a předělávali. Takže herci, kteří pracují na té inscenaci, mají velký vliv na to, jak ta výsledná inscenace vypadá. Já jsem fakt rád, že ten text, který v téhle inscenaci mám, tak můžu stvárňovat takovou poloimprovizací. Jsou to prostě dva takové dlouhé výstupy a ten text slouží jako taková kostra, po které já kloužu a skotačím, jak se mi zrovna v ten moment tak trošku zachce a jak cítím, že je v ten moment vhodné a dobré. A ačkoliv ty lidi v tom textu konfrontuju s vážným tématem, tak je hrozně příjemný, že ten text sám o sobě má jako nadhled a já se z té situace ten nadhled nějak snažím dostat. A hrozně mě baví interagovat s lidma a být překvapený, co z těch lidí se třeba podaří dostat nebo nepodaří. A hrozně čekám na moment, kdy někdo řekne něco tak dobrýho, že na to nebudu mít co říct, tak třeba se to stane a doufám, že se to stane. Poprvé jsem se objevila v tokijském závodu v roce 1954. Zničila jsem kolejnice a vagóny. Otřásla budovami, rozbila okna, založila požáry. Nechala jsem za sebou dýmající ruinu. Japonští diváci měli v paměti čerstvě uložené nejzničení Hirošimy a Nagasaki. Inscenace Workshopy smrti také uvažuje a zachází s tématem divadelnosti, divadla, hravosti, anebo možná taky kultury obecně. Jaký smysl má chodit do divadla? Proč máme chodit do divadla? K čemu je to vlastně dobré v současném světě? Víte, divadlo má obrovskou schopnost regenerace nebo něčeho, čemu se říká katarze. A ta katarze spočívá v tom, že znovu prostřednictvím těch příběhů, která v divadle sdílíme, najdeme nějakou vlastní rovnováhu. Když to řeknu nějak jednodušeji nebo banálněji, proč se chodíme do divadla pořád dívat na to, jak Hamlet a stovky nebo jako tisíce dalších postav umírají? No, protože nás to možná může dovést k tomu pocitu, že my sami pořád ještě žijeme, a můžeme v tom životě zkrátka něco udělat. Smrt, nech mi moje jeviště. No, anebo umři na příště, nebo zády k divákům, aby neviděli, že ještě díváš. Jo, omez křeče na minimum. Nebo zkus použít lepší krev. Například v Royal Shakespeare Company používají krev od třech různých viskozitách. A nebo předveď smrt na jevišti, ale vyhni se jejímu přímému zobrazení. Použij metafor.